train, I'd be late. And if I were a good man, I'd talk with you more often than I do. Obec Červená Řečice leží v kraji Vysočina v bývalém okrese Pelhřimov. V obci, která se od 16. století až do počátku 19. nazývala Stará Červená Řečice, žije necelá tisícovka obyvatel. Od roku 1144, kdy toto místo daroval kníže Vladislav II. Pražskému biskupovi Otovi, byla Červená Řečice správním střediskem Velkého biskupského a později arcibiskupského panství. Vítejte na prvním nádvoří Červenořečického zámku. Původně gotická tvrz byla renesančně přestavěna okolo roku 1560 a jsou zde ještě pozůstatky gotických prvků. Nejvýznačnější držitelé z té doby jsou Leskovci, kteří získávají Řečici roku 1497 a vlastní zhruba celé století. Nejvýznamnější z nich je Šebestián z Leskovce, který vystavěl v polovině 16. století renesanční sídlo na, řekněme, na troskách bývalého hradu. Ten objekt původní se zřítil celý do hradního příkopu, teda velká část, a bylo nutné tedy budovat téměř od základu. Jenomže právě při tom zřícení toho hradu asi zřejmě bylo zjištěno, že tady jsou ještě starší základy než gotické. Zámek by se mohl chlubit jednou z nejkrásnějších ukázek českých renesančních figurálních sgrafit, na kterých se objevují biblické i světské výjevy. Dosud není zjištěno, zda zobrazení jsou vytvořena na základě šablon nebo jsou tvůrcovou předlohou. Současný stav sgrafit a celé stavby však neodpovídá významu této v roce 1963 vyhlášené kulturní památce, kterou do 50. let 20. století spravovalo arcibiskupství pražské. Tak většinou ty zámky byly jakousi špičkou pyramidy, kterou tvořil hospodářský celek, který se ve své době nazýval velkostatek, ale je to, řekněme, už trošku archaický název. Do toho velkostatku patřila, nebo jemu patřila řada nemovitostí, pochopitelně pole, lesy, louky, ale k tomu též potřebné hospodářské zázemí, počínaje zemědělskými stavbami přes třeba pily, hájovny a končí právě jakousi správní jednotkou, správním centrem. Když byly ty ohrady v lese, tam byly maliny vysázeny a to tam nikdo nesměl trhat, to se trhalo všecko do rezidencí a pamatuju, jako děti jsme běhali, viděla jsem plný koupací vany, měli šťávy udělané a to všecko vozili tam těm biskupům, tomu kněžstvu tam do arcibiskupského paláce. V 17. století dává zámek opravit Matouš Ferdinand z Bílenberka a za arcibiskupa Valdštejna se buduje severní křídlo, kde jsou velké sály. Později v 19. století jsou instalována krásná empírová kamna. Na zámku dochází ve 20. století k drobným opravám, ale žádná zásadní rekonstrukce se dodnes neuskutečnila. Za mý éry se tam opravovalo vždycky po prázdninách, když jsem tam byl, tak to se to mělo asi tak dva roky za sebou. Ale ne trvalé, vždycky se udělala jedna fáze, protože zase čerpalo se to z rozpočtu. O tom ani ten arcibiskup nevěděl. Že opravy si pamatuju, jednu dodělával už ten arcibiskup Kordač, za Kordače to bylo a dodělával to Kašpar. A první byla, že opravovali ty z grafity tadyhle, tak to byla, myslím, někdy ve 34.
35. tak nějakém roce. Dělali tady, jak jsou ty byli tady z grafitáři a dělali ty lunety a to všecko tam potom to všecko dělali nový, opravovali to, dávali nový ty koryta. No prostě byl krásný ten zámek. S výjimkou období před začátkem husitských válek v roce 1415, kdy arcibiskup Konrád z Vechty prodává celé panství Jankovi z Chotěmic, je Červená Řečice v držení církve a zámek slouží arcibiskupům jako letní sídlo. Sami arcibiskupové sem zajíždějí pouze v letních měsících, protože v zimě se to zřejmě opravdu nedalo vytopit. Pamatuju jenom, jak přijížděli ty arcibiskupové, že jo, a oni nám dávali svatý obrázky, že jo, a my jsme jim líbali ruce taky. A no a já si tak na to panstvo pamatuju, to víš, to byl velký odstup dneska, pán, je to jedno, to bylo, pan arcibiskup přijede, to ve frakách, pan starosta a pan ty radní všichni byli černým a vítali je tady, orlové je vítali, to byly všecko, kordy měli. Tady v Řečici zámek převzal místní národní výbor, který se mělo řídit vyhláškou, která umožňovala dražbu všeho vlastně movitého majetku, který zůstal na zámku. Takže ta následkem té dražby vlastně do dneška nemáme žádný inventář. Tomuto zákutí říkáme řečická trojkombinace. Akumulační kamna na naftu a tady byly krásná kachlová kamna, která teda před 5 lety zmizela. Takže už máme jenom dvojí kombinaci. Ty největší újmy začaly až po roce 60, kdy okresní národní výbor prakticky přebírá správu zámku a nastěhovává sem okresní archiv. Od roku 60 vlastně. No, což byla teda záležitost velice smutná, protože ty archiválie byly sváženy z měst, z obcí a do velice nevhodných míst byly vystavěny do těch velkých sálů regály až ke stropu, celkem naplněné krabicemi archiválií. V této místnosti byly odkryty malby, toto je oficiální sonda od památkářů. Máme tady i neoficiální od neznámého zvědavce. Archiv se ze zámku stěhuje v roce 1989 do Pelhřimova. Zámecké prostory i nadále využívá obec a místní škola. V těchto místech byla školní družina. Moje mamka tady dělala přes 20 let družinářku. Kromě školní družiny byly v zámku školní dílny, obřadní síň, ústředna Telekomu a sklad CO. Školní družina byla vlastně v roce 99 zrušena. Obřadní síň jsme zrušili před 2 lety, školní dílnu vlastně letos. Takže z těch věcí a z toho využití, jak se zámek dal využít, tak vlastně dnes už není nic. Dneska je zámek prázdný. V
Již 14. prosince 1989, tedy měsíc po odstartování sametové revoluce, je rukou předsedy výrobního stavebního družstva Unimax Praha Miranem Velkoborským a vedoucím odboru vnitřních věcí okresního národního výboru Pelhřimov Josefem Linhartem podepsána hospodářská smlouva o bezplatném převodu zámku. Jako zázrakem je již 1. ledna 1990 nemovitost na katastru připsána pod správu Unimaxu. Na počátku 90. let totiž vešly v platnost restituční zákony, na základě kterých mohli požádat bývalí majitelé hradů a zámků o navrácení svých majetků. Podobně mohly rovněž církevní instituce, včetně arcibiskupství pražského, požádat o restituci majetku včetně budov zámků. Právnické a fyzické osoby tak mohly získat některou nemovitost ze seznamu, který vydalo tehdejší ministerstvo kultury. Zámek Červená Řečice už je zajímavý jenom z toho historického pohledu, ale hlavně proto, že už tehdy samozřejmě tu údržbu nebo tu celkovou rekonstrukci vyžadoval. Vybrali jsme ho z několika možných nabídek, které nám nabídlo ministerstvo kultury tehdejší, které vydalo vlastně takový obsáhlý seznam několik set objektů, na které byla připravena taková, řekněme, státní podpora, která tehdy říkala, že 50% nákladů na rekonstrukci těchto objektů bude hradit stát. Tento zákon vznikl někdy v roce 88 a bohužel byl zrušen někdy v roce, myslím, 90 nebo 91 ministerstvem financí. Chudáci. Nikdy nebyla 50% účast státu. Ten zákon, o kterém si povídáme, je z roku 80, platí od roku 88. Ministerstvo kultury má samozřejmě fondy, z nichž může přispívat vlastníkům památek. V té době další fondy na přispívání vlastníkům památek měl okres. Okresní úřad. Ale nikde není řečeno, stát může, tam je to fakultativní, povinností vlastníka je pečovat vlastním nákladem. A ne, že stát se podílel 50%. To je kvá. V roce 1991 zastavuje Unimax zámek Agrobance za 16-milionový úvěr, který byl použit na nákup letadel pro skupinu leteckých akrobatů Unimax Devils. No a v tu dobu, když my jsme teda už zjišťovali, že teda se nic neděje, že Unimax teda utíká ze smlouvy a tak dále, když jsme teda my už dávali ty represe učiněmu, včetně ty pokuty poslední 100 000 od městského úřadu, a než jsme přistoupili k tomu, že jsme dali žalobu na sebe de facto, ne na sebe, ale na předchozí orgán, tak už ten zámek byl zastavený a kdyby ten stát vzal na sebe zpátky, tak Agrobanka na něm chtěla zpátky těch x milionů, které půjčila tomu Unimaxu. Tady se ještě do roku 1992 bydlelo a v horním patře bylo tady 5 rodin a v okamžiku, kdy bývalý starosta pan Zavadil s přednostou okresního úřadu panem Marečkem začali Unimax napomínat, že se o zámek nestarají a neinvestují do oprav, tak Unimax se začal bránit a dělat na schvály, takže hrozili, že vystěhují všechny tady ty obyvatele, takže obecní úřad musel zakoupit dům na náměstí, kam vlastně všechny ty lidi v důchodce přestěhoval, aby měli kde bydlet. Problém měl i Telekom, protože Unimax prostě se bránil a chtěl vystěhovat i Telekom. To, že byl zámek převedený v prosinci 89, bylo rozhodnutí dosti zvláštní. V každém případě se během let ukázalo, že to bylo rozhodnutí nešťastný, protože vidíte, v jakém je zámek stavu. Mezitím je na Unimax 11. března 1997 vyhlášen konkurs. Klíče od brány přišly do rukou konkurzního správce Marka Novotného, který má za úkol zámek prodat a z utržených peněz uspokojit věřitele. Znám spoustu jiných objektů, kde si je různá družstva a není jich málo, takhle převzali, měli úžasný,
většinou nepočítali s tím, jako tady s 50% účastí státu. Tam spíš měl každý, když to bylo takovýhle novější převod, buď sám dost peněz, anebo měl nějakého zahraničního sponzora. Ale většinou to sloužilo k tomu, že se ten zámek předlužil, začal sloužit jako zástava u banky a pak ty peníze ani nešly zpátky, který si na ně ten vlastník půjčil, ani nešly zpátky do obnovy toho zámku, ale použili se úplně někde jinde. To je naše nejčastější zkušenost. V roce 1997 vznikl z iniciativy místních lidí, kterým nebyl lhostejný stav památek v obci, spolek na záchranu památek Červenořečických. Červená Řečice je malá obec, ale cenných památek je tu hodně. Spolek se původně zabýval pouze drobnými památkami, ale v zápětí začal vyvíjet aktivity na zámku. Shromáždil veškerý dostupný materiál a našel konkurzního správce, s nímž uzavřel smlouvu o správě objektu. Postupně jsme na zámku vyčistili okapy, uklidili, pravidelně sečeme nádvoří. V roce 1998 jsme postavili tady tohle pódium, aby alespoň jednou do roka ten zámek ožil a snažíme se prostřednictvím koncertů, tím, že sem přijdou lidé, tak upozornit na ten havarijní stav a alespoň tou medializací trošku zámku pomoci. Jiří Jedlička z pozice předsedy spolku a tehdy ještě z pozice místostarosty obce žádal o pomoc ministra kultury Pavla Dostála. Pomocnou ruku při interpelacích podala i místopředsedkyně ODS Němcová či senátor Jehlička, ale vše končilo u neochoty poslanců a stran řešit a následně vyřešit církevní restituce. Na zámku zatím 3. ledna 2003 padá část obvodové zdi, teče do střech, prší na omítky a z grafita. Nejhůř je na tom severní bašta, kde hrozí bezprostřední zřícení krovu a faktické zničení celé bašty. Taková je realita. Každý měsíc nečinnosti má za následek další destrukci zámecké budovy. Jde o to, že ten zámek není možno prodat a proto byl také vyloučen z konkurzní podstaty. Prodej to zámku v Červenořečici brání zákon o číslo 229/91 zákon o půdě, který ve svém příslušném ustanovení vlastně zakazuje prodávat majetek, jehož vlastníkem byly církve, až do přijetí zákona o majetku církví. To je blokační ustanovení, které nebylo zrušeno stále a které vlastně neumožňuje tento zámek prodat někomu jinému, takže proto byl také ten zámek vyloučen z konkurzní podstaty. To, že to byl kdysi církevní majetek, to ještě neznamená, že oni se o to budou hlásit a zatím žádný seznamy, který by katolická církev předala, že to a to chce, neexistují. Celá památková péče je o tom, že to musíte posouvat případ pod případu a snažit se každý tý památce nějakým způsobem trochu pomoct. Aspoň, aby přežila do lepších dob. Byl jsem na Červené Řečici ne jednou, ale není to zrovna v nedávné době. Pochopitelně je to, jak mohu jako technik potvrdit, stav, který vede jednoznačně k tomu, že objekt časem přestane být problémem, neboť nebude. Jiří Jedlička a řada místních jsou přeze všechno optimisté a věří, že se zámek podaří zachránit. Jak se říká, někdy je lepší jeden zapálený laik než 10 odborníků, kteří o stav věci nejeví zájem. Je potěšující, že se stále najdou lidé, které zajímá minulost a snaží se zachránit budoucnost. A tak doufejme, že se za pár let řečičtí nesejdou nad hromadou sutin.